Obecní úřad v Semanině dnes hostil schůzku hejtmana Pardubického kraje Martina Netolického se zástupci petičního výboru a starosty obcí Semanin, Třebovice a Němčice. Setkání vyvolala problematická situace v dopravě spojená s obsluhou Českotřebovské průmyslové zóny. Já jsem obdržel iniciativu od občanů Semanina, kteří podepsali petici a kontaktovali mě jako hejtmana kraje, abychom se pokusili zprostředkovat nějaké jednání a upozornit na mimořádně vysokou zátěž na silnicích třetí třídy. Nové dopravní značení mělo z obce Semanin vyhnat všechny nadrozměrné nákladní automobily. Je tam zákazová značka, zákaz vjezdu vozidel dalších 10 metrů, ale až za 2700 metrů, což je až za značkou obce Semanin. Takže vlastně proti tomu bojujeme, aby sem nemohli ty auta jezdit. Podle zástupců petičního výboru jen získal 333 podpisů, které by měly odpovídat 95% dospělé populace žijící v obci, však kamiony přes Semanin jezdí dál. Starostka obce upozornila také na fakt, že komunikace není na takový provoz uspůsobena. Je to silnice třetí třídy, je to silnice, kam se nevejdou dva kamiony, čili to jsou prostě problémy, které si každý dovede vysvětlit, když se potkají dva kamiony na silnici třetí třídy. No a hlavně nám bylo slíbeno, že tudy nebudou projíždět. Zvýšený výskyt kamionové přepravy obsluhující logistické centrum se dotýká i dalších obcí v jeho okolí. Přes Třebovice v současné době projíždí něco kolem 100 kamionů denně. Ta situace je furt stejná, jako ta doprava tam pozvolna narůstá, že jo, díky vlastně utrhni toho překladiště tady Český Třebový a máme s tím opravdu velký problém. Přítomní se shodli na tom, že je třeba uskutečnit potřebná opatření, aby byl objem průjezdů kamionové dopravy omezen. Jejich stanovisko a další postup shrnul hejtman Martin Netolický. Já jsem slíbil, že kraj v tomto případě zprostředkuje jednání s policií České republiky, investorem a samozřejmě příslušnými odbory dopravy. Já to považuji za v tuto chvíli nezbytné, protože řešení se skutečně musí najít. Jednání se všemi stranami, kterých se současný stav dotýká nebo by mohly přispět k jeho změně, by se mělo uskutečnit do konce dubna. František Kusý, OIKTV. Burza filantropie, kde neziskové organizace obhajují před potenciálními dárci své projekty, proběhla ve městě Letohrad. Organizacím působícím v rámci města nabídla možnost získat pomoc a peníze vůbec poprvé. To je, bych řekl, hlavní cíl burzy filantropie, aby se lidé, kteří působí v daném místě, dokázali sejít a podpořit zajímavé projekty. Pro pilotní projekt pod organizací města se nechalo zlákat 7 neziskových organizací a zhruba stejný byl počet možných dárců z řad podnikatelů. Sponzorské prostředí ve městě je nějak nastavené, takže jsme chvíli vůbec měli dost co hledat ty donátory správný. Líbí se mi to, je to dobrá myšlenka a hodně se tady učíme, všichni, myslím, na obou stranách. Určitě něco podpoříme. V rámci burzy se donátorům postavilo celkem 6 žadatelů, 4 přímo, 2 prostřednictvím takzvané divoké karty. Vysvětlili obsah i účel projektu, poukázali na přínos městu či regionu. Tohle to funguje, tohle tady je podchycený, tohle to je vytvořený, jenom otázka, aby ty děti o tom věděli. Workshopy pro nápravná zařízení, těch nápravných zařízení je 72. Pro ty děti, takže týká se to vlastně tancování, breakdanceu. Street v ulici i v Proutnici. Je to takové skryté místo, takže je potřeba, aby ty pracovníci vyšli i za těmi dětmi, protože ne všichni do toho nízkoprahového zařízení přijdou. Dárci pak konkrétní podporu posuzovali z pohledu perspektivnosti představeného projektu, jeho funkčnosti či šířky záběru na cílenou skupinu klientů. Určitě tomu fandím, přál bych, aby těch rodičů tolik bylo, a uvidíme. Ten projekt je velice zajímavý a co se týká některých projektů, tak si myslím, že mají budoucnost. Je to úplně něco jiného, než máte jen žádost na papíře a rozhodujete, dáme na to dotaci, nedáme na to dotaci. Město podpoří téměř vše, něco materiálově, něco i finančně. Mezi nejúspěšnějšími byl nakonec vyhodnocen projekt s názvem Lesní klub Strom života. Ve městě by měl být zaveden od hlavních prázdnin, na Ostropak od září letošního roku. Od donátoru dostal 33 tisícovou podporu a zahradní domek zdarma. Je to určitý typ mateřské školky, na druhou stranu je to furt forma klubu, prostě nabízíme akorát jinou alternativu. Celkem Letohradská burza filantropie podpořila projekty v souhrnné částce 122 tisíc korun. Vladimíra Bartoňová, OIKTV.
Nový bezpečnostní přechod získali obyvatelé města Ústí nad Orlicí. Před měsícem na přelomu února a března vyrostl na Letohradské ulici. Je plně bezbariérový a nasvícený. V nákladu 150 tisíc korun ho nechalo vybudovat město. Uprostřed silnice hodili bezpečnostní ostrůvek, čímž byla posílená bezpečnost chodců. Silnice je totiž hlavní spojnici ze Špindlerovy ulice na Štěpnici, kudy děti chodí do základní školy Bratří Čapků. Po dokončení kanalizace ho ještě doplní nový asfaltový koberec. Do konce roku by měly ve městě vzniknout ještě dva podobné přechody. Vybudovány mají být na Královéhradecké ulici, která ve směru na Českou Třebovou dostane také nový koberec. Radnice má na oba v rozpočtu přichystáno 700 tisíc korun. Zpátku na sobotu se v mnoha knihovnách na území celé České republiky uskutečnil 14. ročník Noci s Andersenem. Tradiční akce na podporu dětského čtenářství zavítala i do České Třebové. 25 dětí se proměnilo v detektivy. 4 družstva pátrala po ztracené vzácné sbírce 4 lístků. Došlo pochopitelně na zkoumání otisků, písma, různých šifer a dalších důkazů, které měly malé kriminalisty navést k dopadení pachatele. Toho se nakonec podařilo dopadnout. V podobném duchu se akce nesla i v Ústí nad Orlicí. 24 účastníků vytvořilo fiktivní detektivní kanceláře, které po vzoru psího komisaře Vrťapky, jenž byl patronem letošní Noci s Andersenem, řešili zapeklitý případ. Děti vyhledávali různé stopy s cílem nalezení pokladu. Ukradené dětství je název výstavy, která pro měsíc duben obsadila malou scénu v Ústí nad Orlicí. Prostřednictvím fotografií dokladuje práci dětí v Asii a Africe, které ji často vykonávají desítky hodin. Jsou příběhem těch, kteří místo, aby si užívali bezstarostného dětství, pracují celodenně na plantážích, v dolech nebo třeba u stavu, bez nároku na mzdu a jakékoliv šance na vzdělání. Za výstavou stojí organizace Člověk v tísni a známé české fotografky Alžběta Jungrová, Kamila Štuková, Markéta Kutilová a Lenka Klicperová. Poukázat má nejen na dětskou práci, ale také podnítit snahu situaci změnit. Výstava končí 30. dubna. Novou pohádkou potěšil českotřebovské děti loutkový soubor 4 listek. Pro jarní představení nacvičil příběh o zvířátkách, v nich děti zavedl do lesa a na zahradu. Setkali se s přechytralou liškou, která nakonec skončí v kleci, i pracovitou slepičkou, která přes lenost ostatních zvířátek dokázala nalezené zrníčko dovést až k upečení chleba. V hlavních rolích se představily trojrozměrné loutky, takzvané javajky, nově oblečené do jarních barev. Pohádku s nimi loutkáři nacvičovali 3 měsíce a odehráli ve dvou představeních v sobotu 29. března. I když odpolední repríze konkurovalo téměř letní počasí, zhlédlo nakonec novou loutkovou pohádku přes 120 dětí.